už myslel, že o nejlepšího přítele na dobro přijde, když přišla naděje v podobě léčby v pražském protonovém centru. Takový je příběh Dalibora Jandy, který strávil měsíce péčí o kamaráda, který trpěl rakovinou prostaty. Není to jednoduchý, protože každý jsme kousek od toho, že se nás to může týkat taky. I proto zpěvák neváhal stát se kmotrem knihy Protonoví bojovníci, která mužům, kteří takto onemocní, dává cenné rady, jak zvolit tu nejlepší léčbu. Nejdůležitější je ovšem prevence a proto i autor hitu Hurikán každý půl rok chodí na vyšetření. Já jsem takový ten správný hypochondr, že mám o své zdraví strach pořád, takže to jako ne, že bych neměl. Manželka Dalibora Jandy Jiřina se nám svěřila, že nedávno byl k obavám ovšem pádný důvod. Měla jsem o něj strach a není to tak dávno, ale nechci o tom mluvit. Kniha, kterou zpěvák pokřtil, se prodává za symbolickou částku a její výtěžek putuje na dobrou věc, aby byla dostupná opravdu všem pacientům. Navíc je na webu ke stažení zdarma. Píše se v ní právě i o výhodách protonové terapie. V podstatě pacienta nijak nevytrhnem z jeho pracovních nebo společenských aktivit, takže to si myslím, že je asi to zásadní. V posledních měsících navíc přestává platit i to, že pojišťovny dávají od hrazení této léčby ruce pryč. Všechny zaměstnanecké pojišťovny mají uzavřenou smlouvu o úhradě protonové léčby s protonovým centrem. Karolína Hošek a Petra Doležalová, Prima FTV.